dnešní den skončil. Chvílma to byla opravdová mlečka. A teď se nenapiju. Máme krásné mlhavé listopadové ráno a přijeli jsme na místo, kde se mělčina, tam je takový zlom, mělčina se dostává do hloubky, do koryta a zkusíme to ochytat. Víme, že se tady dají chytit okouně i candáti, tak jdem na to. Hnedka první hod a takovýhle krásný okoun. Je to takový mrtvý. Měla jsem ale už 4 záběry. 2 z toho jsem proměnila, 2 ne. Berou na hodně pomalý vedení. Tak uvidíme, jestli něco ještě zdolám. A je tam. Rána se mi podařil krásný candát. Je na moji oblíbenou Gumo Hot Tiger. Na prut 1-8 gramů, takže to byla pěkná zolávačka. Dala jsem 10 hodů a bylo to bez záběru. Tak jsem vyměnila gumu, dala jsem tam hot oliváka. A hnedka první hota byl tam. Přelovu okounu není vždy důležité měnit jenom nástrahy. Často je potřeba měnit i způsoby vedení, protože ty okouni berou prostě různě. Buď na pomalý vedení, nebo na rychlý, nebo na bičování, takže je potřeba to zkoušet. Rychlá jsem vedení nástrahy a máme tam nějakou hezčí rybu. A možná ji budu muset i povolit. Změnila jsem vedení. Dala jsem tam zase Hot Tigera a je z toho takový nádherný candát.
hodinu ranního lovu máme za sebou. Mlha nám stále neustoupila. Povedly se krásný okouni, dokonce i candát. A teď pojedeme ještě na další místa, kde zkusíme jig a potom to projedeme ještě vertikálem. Tuto první ranní část jsem celou odchytala na prut 1 až 8 gramů s hlavičkama jigovejma do 5 gramů. Je to můj nejoblíbenější prut, protože se na to dá chytit jakákoliv ryba a to zdolávání je fakt skvělý. Takže děkuju ti, pruté, a teď se jdem vrhnout na tvrdší jig. Na nový místo jsme chvíli zkusili vertikál a hned to vzal takový krásný okoul. Takový zvláštní počasí, pořád je mlha, ale občas si nějaký záběr uděláme a teď přišla krásná štička. Tentokrát na vertikál na slickshot. Na vertikál používám tvrdý prut 30 až 80 gramů. Po zážitcích, kdy jsme měli měkčí pruty a ryby nám padaly, tak to už rozhodně nechcem. Takže proto tvrdší prut do lodi krátký má 185 cm. Co se týče nástrahy, volím větší gumy s těžší hlavou, aby pěkně držela na dně. Takže tady, když nejsme na řece, tak 20 gramů. A vždycky dávám trojháček. Je to zase ze zkušeností, že nám ty ryby hodně padaly, když jsme ještě nevěděli, jak na to. Ale vlastně, když jsme nakonec, anebo takhle vlastně začali dávat ten trojháček, tak už nám ta ryba nespadne. Takže proto. Přejíždíme na další místo. Tak uvidíme, jestli se povede nějaký pořádný dravec. Tak. Přišel takovýhle krásný candát. Tenhle rok je to můj největší krásný dopustit, ať potěší další rybáře, který ho samozřejmě nesežerou. Tato víkendová rybačka nám končí. Počasí nám tolik nepřálo, ale i přesto jsme chytili spoustu krásných ryb a hlavně tady bylo krásně. A to je to nejdůležitější.